Hello my friends, vítám vás u další části Let's Play Mirror's Edge. Takže víte, že chceme dostat... Ne, já se potřebuju... No dobrý, no, ještě se otočil úplně na druhou stranu. Tam se musíme dostat, takže nebudeme dále zdržovat a hned začneme lezením po této trubce, respektive sjížděním po této trubce. Tam asi neskočíš jen tak, co? Jako fejty, jako je dobrá skokanka, ale myslím si, že až takhle dobrá, to asi nebude, počkej, musím tudy. Takže to radši využijeme takto, ano. A teď dolů. Jo. Výborně, Krysa zase. Ano, když přijdeme se nic, se rozhlédneme. Tak a jdeme. Přes trubka vylez, běžím. To není to, co jsem myslel. To taky není to, co jsem myslel. To je to, co jsem myslel. Někdy opravdu nevíš, co po tobě chci. A poslední dobou mi připadá, že to je čím dál tím častějiš. Jak víte, se musíme k metru. Akorát teď ne dolů. Nýbrž k nadzemní pasáži metra. Doleva, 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 ne, pust se, to se krachytla. Tak jsme zde. Kde je? Tamhle už jede. Promiň, teď zrovna ne. Tak. Kudy, tam tudy, myslím, nevím. Budu v to pevně doufat. Tak pojďme radši po téhle koleji, ano, protože... Tam po tý, by nás něco mohlo zrazit ze zadu. Jo, tady, už to vidím. Jedu, Faith, jedu, skočím, vyskočím, naskočím a jedem. Myslíš tohle? Určitě. Chci ho by taky myslel. Já máme čas udělat nějaké efektně vykopnutí dveří. Červená s bílou, teda bílé všude, ale tentokrát červená. Rychle tudy, jasně lak, dobrý. Tak a zase klid. No, tak to jsem zrovna nemyslel. Mačkej, jedu. Děli, jo, dobrý. Pohoda. Auto vašich snů. Tento... Ale ne, oni ovládají na žvítách. Co se stane? To zjistíme za pár okamžiků, až ho doovládají. Ještě stále výtah ovládají? Uvidíme, jak dlouho ještě budu ovládat, už mi to celkem nudí. Už. No, běž. Dobrý, vlastně jako zastavila a odmítala jí dál, jsme překvapená, kde je. Letadlo tam letí, skok. Uděláme efektní kotoul, ano, to je přesně to, co jsem měl na mysli. Tady myslím, byl nějaký policajti. Ne? To je divný. Že by ovládali výtah a ovládali ho někam, kde nebudou. To je divný. Ty až moc podezřelý. Nebo CPF nejsou policajti. Ale kdo jiný by to byl? To je správná otázka. Jo. Tudy. Dobrý, perfektní. Já, tady bude... Výborně, budem bojovat, ale tady je někde kufřík. To bude určitě tady. Tak ne, tak to bude tady. Ne, tady je jenom tvrdá zem. Dobře, kašleme na kufřík a běžíme radši. Nechtěl bych chcípnout kvůli tomu, že jsem chtěl najít kufřík. Instinktivně běžíme sem, ano. Tak ne. Mé instinkty nepomohly. Kde jsme? Hele, my jsme se přece jen dostali sem dolů, tak to je paráda. Děkuju hře, že mi trochu pošoupla dál. Neposoupla. Což je spojení slov posunula a pošoupla. Ano, efektně odzbrojíme, jasně, teď mě mal zabili, ale to nevadí. Počkat,
Čekej, čekej, jo, čekej, Poldo. Ne, už tam nám náboje. Tak to je pravda trochu zrada. Ale nevadí, pače, my ani vyběhneme, kde je. Nevadí, vememe tady tu zbraň. Jak se tam dostal? Tak tebe jsem trochu nepochopil. Každopádně už by to mělo být všechno. Protože už tady nikoho nevidím, tak to nejspíš tak bude. Dobře, tak rovnou nahoru. Děkuju, že jsi to také zkrátila, že nemusím skákat ještě tam. Slide vykopnutí, výborně, kužely. Dolu? Jo, je tam trubka. Ne, nahoru, naopak. Jasně. Řekl jsem nahoru. Ona ale vypadá, že pochytila pouze první část toho, co jsem řekl. A já ji musím dovést tak, aby pochopila i tu druhou část. Trochu, že se teď ten výtah nerozjede, což by nebylo krásné, pravda, bylo by to dost špatné. Ale bylo to nakonec krásné. Tak znovu, tady to nejlepší otočení. Ano, to je velice stylové. No a nyní se nacházíme zde, kde budeme samozřejmě pokračovat. Výborně, skok přes, hele, kolo asi nemůžeme jít na kole. Nevím, kdo bychom tady jeli. Zvedl by si ty na kole po trubkách, když umíš po nich líst. A skáčeš z takových výšek, ze kterých by si většina lidí na světě zlomila všechny kosti v těle? Proč ne? A ty skasní, proč jo? Jasně, úplně náhodně je tady bedna. Jasně, ale ten obchod já teď nevidím, Merku. Někde, jo, to už ho vidím, už ho vidím. Jo, takže teď asi po klimatizaci. Jo, teď zase na druhou stranu, takže to zkusíme takto, takto, takto. Jo, perfektní. Volren na trubku vzhůru. Tak, skok. A jdeme dál. Proč ta trubka musí být tak dlouhá, proč ta budova musí být tak vysoká? To jsou otázky, které mě teď budou tížit posledních pár vteřin, už mě netíží. Tak, ano, další policista na ostřel, druhý policista na ostřel, oni mě zabijou, už mě zabili. Takže nakonec jsem byl na ostřel já. A snažil jsem se schovat. Výborně, na lepším místě se toho uložit nemohl, takže znovu jsou tady na ostřel dva. Měř do zdi hezky, tak. Jsou nějaký velký profesionálové už. Jasně, ty se otoč, jo, aha. Tebe naštvalo, že jsem ozbrojil tvého kamaráda. Dobře, tak teď stop failů a jdeme dát velké úspěchy, které jste ještě v životě neviděli. Vidíte to? Tak. To je takové fusroda, vždycky ta brokovnici. Přesně tak to vypadá. A hrujte je takovým krásným způsobem, že to ani není možný. No to je dobře. A tam je pozor, tam vidíte, že někdo běží. Pozorně ho sledujte. Víš, jak na vycházce, ale. Tak ještě ho sledujte. A už ho nemůžeme sledovat, dobře. Teď se aspoň vydáme za ním. Když vyšplháme a teď pozor, to asi nedáš, co? Už jsem chtěl skočit tam. Ale ne, my musíme ještě sem. Tady další kufřík někde. To bude určitě tady nahoře, nebo tady nahoře. A jo, je tam nahoře, je tam. Takže jdeme pro něj. Tak. Výborně, teď jsem se kvůli tomu zastavil, takže se trochu zpomalíme, ale to nám nevadí, protože už zase běžíme na 100%, 100% rychlostí. A Faith zatím má dost sil na to, aby pořád skákala dál a dál. Takže výborně, kotoul, perfektní, otočka dvojita, a ty když se otočíš, tak uběhne ale 20 let. Tak krásná černobílá, velice moderní, obrazy na stěnách, bez fotosyntézové kytky zase, teď víte, zakomponovaná žlutá a další výtah. Takže další chvíle totální nudy, které zrychlím. No konečně, pane bože, to byla ta nejdelší se výtahem, která tady v té hře je. Víte, už i Faith si musela prokřupnout prsty. Ty jsi praštila pěstí do dveře, ty se otevřely, no jsi silnější, než jsem si myslel.
ale jak vidíte, jsme tady. Jsme tady, New Eden Mall. A my se tam samozřejmě nemůžeme jen tak dostat hlavním vchodem, to by bylo až moc jednoduché. Tu už to musíme takhle velice stylově obejít. A dostat se tam můžete hrát třikrát, bohužel jsem to nestihl doříct. Takže už přesně víte, jak se tam dostaneme. Ano, je to naše velmi oblíbená klimatizace. Ventilační šachta. Slyšíme nějaké hlasy? Ano. Tak, zásobování, tady je další kufřík někde. To určitě jde nahoře. No dobře, to jsem ale nemyslel. No, konečně. Učíme někde nahoře. A, tady. Co to sakra je? Dobře, to je hodně velké. Hodně velké umění. Ale třeba to jenom nerozumíme. Je to nějaké moderní umění a my tomu nemůžeme rozumět, my běžní smrtelníci. A jsme tady. Obchodní středisko New Eden. Tak jak vidíte, to je on. Jasně, s tím se vám rovou necetká, blablabla. Vidíte, už se vás všimnul a vidíte, že to je velmi podobný skiller jako my. Ale pozor. Fate říká shit a to znamená, že je to velmi špatné a my musíme jít vzhůru tady. Přichází docela akční pasáž. To sklo nepraskne, jo? Tak já mu pomůžu. Jasně. Kudy, doufám, že tudy. Abych nešel nějak blbě, protože to by byl absolutně extrémní epický fail. Ahem, jo, ne. Oh. Jsem mrtvej! Dobře, po naučení tam tudy nikdy nelézt. No dělej. Ale zase jsme přeskočili trochu dál, jo? Asi. Každopádně pokud tak to je určitě minimálně. No nic. Eskalátory samozřejmě nemáme dost času na to vést se jen tak. 14 FPS. Tak teď se asi uděláme takhle. To jsem trochu pozměnil význam. Neřekl jsem to přesně, jak jsem měl. Špatná cesta. Toto je dobrá cesta. A tohle vím 100%, protože si to pamatuju, že to je dobrá cesta. Vidíte, nahoru. Hezký slide číslo 2. Ne, zastavím se tady, dám si čaj, kafe a koblihy a budeme žít šťastně až do smrti. Samozřejmě, že budu pokračovat dál. Vzhůru do další ventilačky. No, toto je tak úplně náhodně tady jsou. Takže, jo, nahoru zase, jak jsem dostat, protože nevím, jestli to zvládne takhle. Jo, zvládne. Fate zvládne skoro všechno, co jí nařídíme. Kdo by nechtěl umět parkour tak dobře jako Fate, když samozřejmě Vojtík je ještě lepší, ale to nemůžeme tak brát. Ano, hezká momentka Chrissy, pokud si všimnete, už si nemůžete všímat. Tak vyhodíme síť, vypneme větrák. Počkáme se, až se úplně vypne. Nechceme přijít ani k těm nejmenším zraněním. Ano, takhle skoč. Tak a tady myslím, budeme mít možnost někoho sejmout takhle. Oh. Možná jo, ale já nevím, jestli jsem sešel. Ne, tady tudy máme asi jít. Ne, tady tudy nemáme jít. Máme jít opravdu tam tudy. Takže se tam tudy vydám. Jo, tady, jasně, tady to je. Tak tady ho můžeme sejmout ze zadu, můžeme si vzít jeho pistol. Pozdě. Takže si vezmeme jeho pistol ze předu. Tak a teď musíme zase rychle běžet pryč. A tudy máme běžet pryč. Jako vždy, Fate mistrně útěků. Jdu dobře, jo, jdu dobře. Protože tamhle, jak vidíte, je tyč.
Vykopni ty dveře. Ne, to nebyly dveře, to bylo okno. A stav mého života mě rozhodně nenaplňuje nadšením. Nahoru, znovu, pokus číslo 2. Tak. Běž, co to děláš? Běž, co děláš? Fate odmítá běžet. Ona opravdu odmítá. Ne, že bych já nechtěl běžet, ona nechce běžet. Já myslím, že se ničeho nebojíš. Očividně jsme našli jednu jedinou věc, které se Fate bojí, a to je skok na tady tu tyč. Parádní. Ne, já se musím posunout. Do té doby mě zabije. Nezabije? Vypadá to, že je tak fascinovaný tím, jak jsme krásně skočili, že se do nás nemůže už trefit. Takže my rychle přeběhneme, skočíme velmi epickým jumpem a jsme se zpátky tam, kde jsme byli, to znamená ve ventilační šachtě. A tak tohle bylo hodně divný. Nevím, jak to udělala. Nebudu se jí na to ptát. Důležité, že to udělala. A také musíte brát úplně všechno. Tak. Jasně, dveře. Takže tady ty dveře vedou do exitu. Tak uvidíme, zase tam skrývá nadšení a krása města, ano. To byl asi konec, ano, to bude konec, takže kascenka, ano. Hey, Faithy. Nice of you to drop by. With a little bit of persuasion, Ropeburn was pretty chatty. Told me about his meeting with Pope's killer at the mall. And you're thanking me, right? But when I got there, guess who was waiting for me? No idea, Faithy. I just go there for the pretzels. Bad case of the blues. You wouldn't happen to know anything about that, would you? No, Faithy! It wasn't me! Besides, if I wanted you dead, don't you think I would have just killed you myself? You're right. A creep like you couldn't have organized. Now, don't be like that. Ropeburn's dead. I'm impressed. Wasn't me. You need to be careful who you hang around with. Oh, I learned that a long time ago. And yet, here we are again. But I'm afraid I'm gonna have to cut this little meeting short, Faithy. Places to be, you know how it is. Try not to get yourself killed. Merc, you can stop pretending not to listen now. What's up? Can you do a search on Perandella Kruger Security? On it. Why do you ask? Been seeing their name around. In Ropeburn's office and somewhere else. Distinctive logo. Getting anything? Just what you'd expect. Alarms, fencing, armored cars, private security. Oh, and they secure our world, apparently. Where are they based? A few offices around town. Just got a new place down near the docks. Get me some coordinates. I'm gonna go check it out. To by bylo všechno, já dám pauzu, abyste nevěděli, co se děje, a jdeme do Perandello Kruger, prozatím hej, pane, tam jdeme se tady v nějaké lze připravenou videa.